Nebylo to jednoduché, všechna družstva byla celkem vyrovnaná, ale po dalších bojích se nám to podařilo a myslím, že jsme zaslouženě zvítězili, i když jsme tam měli zdatné soupeřky a vyrovnali se nám taky určitě. Silné stránky vidím v motivaci, v coachingu mezi sebou, v předávání si zkušeností a že táhnou za jeden provaz, že vědí co a jak a dokážou sami sebe vybičovat tím nejlepším výsledkům. Já nejsem ten hlavní, který je k tomu dotáhl. To se musíme na to připravit, jak se budeme připravovat a jakým způsobem budeme pokračovat, ale určitě to nebude zase nic jinak než do této doby, protože děvčata už to mají pod kontrolou a vědí asi, co je bude čekat. Tak celkově je to nebo na konci sezóny vlastně, takže už je nějaká únava znát, ale že jsme do toho týmově, každý odjel, co měl a nakonec se nám to povedlo urvat. Já si myslím, že i když se náš tým skládá z holek, který se nevídají často ani na té škole, protože jsme z různých tříd, tak si myslím, že máme skvělou partu. Už se to ukázalo v tom krajském finále, kdy jsme dokázali prostě vyhrát všechny zápasy a fakt jsme to odjezdili. Myslím si, že jsme docela sehrané. Trénujeme na škole, vždycky po škole, takže myslím si, že nemůže být lepší tým. Tak kdo by se netěšil do O2 Areny, já myslím, že všichni jsme nadšení, že si tam můžeme zahrát. Předpokládám, že nikdo z nás tam ještě nehrál. A trénovat budeme jako dřív, prostě s nadšením a po škole se vždycky sejdeme. Tak na naší škole je super, že máme velký prostor pro sportování. Může se tady hrát vlastně skoro všechno, florbal, až po volejbal, basketbal a máme tady i místnost na gymnastiku. Vedení školy nás podporuje, myslím, že dobře, sleduje tu naši cestu a pogratulovali nám, takže si myslím, že jsou spokojení. Do O2 Areny přijedou určitě naši nejbližší, rodiče, sourozenci, možná i nějaký babičky, dědové a přijede i náš tým z Rtyně, takže uvidíme, snad nesklameme. Do O2 Areny by nám měli přijet fandit přátelé a kamarádi a co se týče tady lidí ze školy, tak by měl přijet snad pan ředitel a doprovázet nás budou dva učitelé. Naši spolužáci postup do O2 Areny sledují pozitivně a jsou rádi, že jsme se tam dostali a po dobu celého turnaje nám fandili a snažili se, abychom uspěli.